Tak Tomáši, jaká je aktuálně v nálada týmu po té první výhře na Slovenském? No, tak určitě jsme rádi, že jsme to zvládli, že jsme vyhráli, ale všichni moc dobře víme, že tam je toho spoustu ještě co zlepšit, takže podíváme se na video a budeme se snažit zítra to zlepšit. A zhruba, ačkoliv to video vás tedy ještě čeká, tak co zlepšit? Určitě je tam pořád toho k systému, tam je toho spoustu, musíme se držet toho systému, nesmíme z toho vypadávat a pohyb ten jde vždycky zlepšit a samozřejmě tam zakončení měli jsme spoustu šancí, spoustu střel, ale těch gólů by bylo dobrý, kdyby bylo ještě víc. A asi tam byly takové nedorazy, řekl bych, momentální výpadky, prostě chyby, protože jinak ty Slováky jasně přehrávali a právě ty chyby vás asi přivedly do úzkých, tak bavili jste se o tom a pak samozřejmě ty fauly na konci, to je taky důležitá věc. Určitě, bavili jsme se toho, chtěli jsme se vyvarovat faulů a pak určitě i těch chyb na konci, takže musíme se z toho všichni teďka poučit a snažit se to neudělat příště. Co čekáte zítra od toho zápasu s Finskem? O kolik stupňů možná bude těžší než ten se Slovenskem? Okolik to asi nevím, ale bude to určitě o hodně. Ty Fini jsou výborní, všichni to víme, mají výborný tým, všichni tam jsou skoro z ročníku 2002 a jsou zkušení, hrajou tu nejvyšší finskou ligu, takže to bude těžký zápas, ale budeme se muset snažit hrát proti ním jako proti každému jinému a budeme se snažit vyhrát. Počítáte je mezi favority mistrovství světa? Já ano. V čem spočívá ta jejich síla? Těžko říct, oni výborně bruslej, mají výborný pohyb, jsou fyzicky vyspělí, všichni jsou velký, narostlí, takže určitě mají v tomhle si myslím výhodu oproti nám, když my jsme ještě většina týmu mladší, ale určitě jsou hratelní, no. Viděli jsme to v těch přátelákách, nejsou prostě neporazitelní, no. Musíme se snažit tam najít nějakou slabinu a trestat to. Jak si vy vybavujete ten červencový přípravný zápas, který jste neodehráli vůbec špatně? Jo, jak říkám, no, byl to vyrovnaný zápas, takže se s nima dá hrát, víme to, ale bude to těžký, no, teďka je to mistrovství, bude to zase úplně něco jiného, takže uvidíme, jak to zítra bude a musíme se na to připravit, jak nejlíp budeme moct. Které hráče tam znáte vy osobně? Znám Simon Tajvala, ten hrál v Tapoře, několik let jsme spolu trénovali ráno na tréninku, takže se známe hodně dobře a dalších pár jsem proti ním hrál tam v těch juniorkách nebo v Ačku, takže pár s nima se znám, ale osobně za stolik ne. Koukal jste se na ten výkon jejich první formace souhodního zápasu, která nazbírala vlastně 11 bodů, Réty Hirvonen a Kemel? Koukal jsem na to, no. Koukal jsem, viděl jsem ty statistiky včera třetí třetinu a vím, no, všichni to jsou výborní hráči, umějí zakončit, umějí se tam najít na tom hřišti, vědí o sobě, takže tuhle lineu si určitě budeme muset pohlídat, ale oni můžou dát kola a všechny čtyři liney, takže v tomhle případě to jakoby nebude nic jiného než oproti jiným lineám. Jakým způsobem prostě se dá bránit takhle bruslivý soupeř? No, musíme se s nima snažit bruslit s nima, no. Hrát dobře pozičně, určitě nebejt hloupý, snažit se taky jako u toho přemýšlet a nelítat tam za nima jak blázni, no. Takže uvidíme, jak to bude. První zápas se odehrával prakticky před prázdnou halou a zítra se hraje zase v poledne, tak neočekáváme úplně nic jiného, tak není to trošku škoda? Je to škoda určitě, já jsem čekal, že tady bude daleko víc lidí a mrzí nás to, no. Určitě by bylo lepší, kdyby byla ta hala plná, je to takový, přijde mi, že je furt jakoby covid, když je takhle prázdná hala, takže je to takový naprd trošku, ale my s tím nic neuděláme a musíme hrát, jak nejvíc můžeme. No tak oprostíte se od toho, jakmile padne to úvodní buly, soustředíte se jenom na sebe a nevnímáte těch 20 tisíc volných sedaček nebo kolik? No přesně tak, vnímáme jenom sebe, soustředíme se jenom na naši hru a jestli tam někdo je na té tribuně nebo ne, to už je ve finále pak jedno.